Rodina, blízcí přátelé a veřejnost se dnes přišli naposledy rozloučit do Strahovské baziliky v Praze s Vašopa Tejdlem. Slovenský zpěvák a textař odešel po těžké nemoci ve věku 68 let. Je 3/4 na jeseň, čas, keď mrznou slzy. Vašopa Tejdl, zakladatel hudební skupiny Elán a blízký spolupracovník slovenského zpěváka Richarda Millera, zemřel v sobotu 19. srpna. Proslavil se písněmi jako Po schodoch nebo Voda, čo ma drží nad vodou. Bola by to voda, čo ma drží nad vodou. S Elánem se naposledy Vašopa Tejdl zaspíval v roce 2018 a svůj úplně poslední koncert měl na konci července, tedy pár týdnů před svou smrtí. Poslední rozloučení se slovenským zpěvákem se uskutečnilo dnes v Bazilice na Nebevzetí Panny Marie tady na Strahově v Praze. Je mi to hrozně líto, protože to byl člověk, který tak miloval život a odešel strašně brzo. Já jsem s ním každý rok trávil týden v Přerově na takový tenisový akademii, kde se kromě tenisu taky i muzicíruje. Já jsem poctěn, že mu dneska tady budu moc naposledy zahrát jeho slavnou píseň Voda. Já jsem strašně šťastná za to, že jsem mohla být součástí jeho života, aspoň takhle umělecky. Jsem ráda za ty písničky, co mi napsala. Ztracený raj se mi bude zpívat teďka strašně těžko. Skvělý parťák, normální kluk, s kterým jsme si opejkali busty. Prostě kecali jsme ovšem. Na Vašopa Tejdla budu vzpomínat s velkým citem v srdci, protože to byl úžasný kluk. Skvělý muzikant, skvělý kamarád, skvělý tenista. Autor neuvěřitelných krásných hitů. Na smuteční obřad někteří přijeli až ze Slovenska. Já poznám jeho pesničky, odkud jsem byla malá dívče, takže je to absolutná vzpomínka. Jeho skladby budou navždy znít v nás, protože jsou geniálně napísané a hlavně z jeho srdce. Ti, kteří se s legendárním hudebníkem nemohli rozloučit na pohřbu, se budou moci zapsat do kondolenční knihy, která bude uložena v divadle Kalich, a to až do 9. září. Příští rok v září chtěl Vašopa Tejdl oslavit kulatiny spolu s Jožorážem z Elánu velkolepým koncertem. 19. srpna ale navždy odešel do uměleckého nebe. Vašopa Tejdl má na kontě nespočet skladeb, které se staly hity. Pojďme si teď připomenout alespoň některé z nich. Yeah.